On je připravený. Pojďte sem. On je připravený. To je ta věc. On je připravený. Kam to je ta věc, ale to je ta věc, co měla 4 nohy. Ona je připravená. Kam? Ona je připravená. Ne, aha, to je staveniště, ne. A kámo, ta věc, co ti já počítám. Kámo, ale počkej. Kámo. Jako to? Friend. Kamarádi. Kamarád. To je kamarád. Do you really kamarádi, to je friend. To je friend. Go, přestaň. A tak to. Není to z Justého pálku. Kámo, co je? To není fan. To není zábava. Kámo. Co když se to? Zo. A ze zo něco uteklo. No, že se tam prostě chodí po tom areálu a normálně. Po tom areálu zo. Protože kámo, tohle to není v pohodě. Buď to je ta věc, anebo to... Kam? To není fan. Se bojím. Se bojící v Uka, na nás vel. Hele, V znamená to. Klasický V znamená to. Mám pocit, že to je. Bylo dan. Kamo. No to je někde tady. Kamo, kamo. Co? Já to nebudu to. Kamo, jak tolerovat? Kamo, on to nechce tolerovat. On to nechce tolerovat. Jako tady my natáčíme a tady tohle uděláme. Už nejdem pryč. On to nechce tolerovat. Nechce. Já budu to. Kamo to nechce tolerovat. Kam já pryč, jakože. Proč? Já taky. A on to nechce tolerovat. Co? Víš co? A já to zatekuje to slunce. Víš co? Kamo, toleruj. Tolerate? On to nechce tolerovat. No, co to je napsáno? Tolerace. Ne, tak to je, že to není, že netoleruje, ale toleruje. Tortilla asi. Regulátor. Dosáhli jste dnešního limitu, tak si třeba naset. Kamu regulátor. To se zapnul telefon. Hej, co znamená regulátor? Já jsem nezamkl. Hej, co znamená regulátor? Regulátor. To je reálný a to. Počkej. Něco z realitou. Počkej. Jo, já to mám ten ghost, takže to můžem dělat. A to poslouchá? Jo, to poslouchá, vidíš? A oni to můžou mluvit? A tady máš... Jo, a tady máš to magnetické pole, koukej, tady to je kop a koukej. Vidíš? A když to oddále? A vidíš? Koukej, tu udělá ten vykřičník. A co znamená, když tam je vykřičník? Co chceš? A to mi nic nechci, vole. My od tebe nic nechceme. Já tady nechci mít. Proč? To šlo úplně blikat. Já to vypínám. Pojď s tím, co? Jo, půjď. Kámo, jdi do prdele, mě nebudu sledovat. Pojďte sem. Kam budeme trochu víc sem, kde jsou ty hlavy, takže tady bude víc vzduchu. Já nevím, ale komu chce sejít tam v tom baráku, tomu už z izolepy. Teda z izolepy ne, z té folie. No. Taky ne. Rozhodně ne, on s tom taky s tím souhlasí. Počkej. To znamená, že tam vážně někdo je. Není tma. Tady tam se docela je. Počkej, je tma. To je pravda. Počkej, jak se... Odpověz nám. Jestli seš tu, prosím odpověz.
jestli seš duch Katie, jak nám to zíkalo přes kamarádovo aplikaci, tak nám řekni ano. Můžu se tě na něco zeptat? Co to pan Max? To je na Max. Já skoro jsem slyšel. Já nemohu víc mluvit, protože tadyhle jsou hlouby. Hej hoši, pušte tady ke Katie hloubu. Ke Katie. No co? Co řekl? Zatažený. Ono je Počkej, zataženo. Zatažený znamená zataženou. Hoši, pojďte sem. Pojďte k tomu hloubu Katie. Tady by tohle by měla být Katie. Takže pozor, tady je. Dobře. Jestli jsi duch Katie, řekni ano. Jestli ne, řekni ne. Jak máš procent? Kam? Že ty máš zastavený? Ne, nemáš. Tohle je Katie. Nechce to tady? Kočička. Nechce to tady uvnitř. Já se jdu vychcat. Ok. Jdeš se vychcat. Hej hoši, hej! Podívejte se dovnitř! Michale, my se máme podívat dovnitř! Něčeho! Kámo! Bylo kletý! To řeklo, podívejte se dovnitř, bylo kletý! Kámo! Dejte mi to. Máme tam. Co? No víš, že mám telefon. Ale on to řekl jako, že fakt jako zvýrazně. Dejte mi to. Hej kam, tak to dej k tomu hloubu. Ne, to si naservoval. Proč? To sám nebudu dávat. Já se vychčím na ten telefon. Ne, já Co chceš si vzít? Čekaj. Co chceš, aby jsme ti dali? Tenhle telefon nebo co? Odpověz nám. Vychodím sem. To je střipný. Vedle toho pařezu. Kolik je? Nevím. Řeknu 16:30. Kolik musíš být doma? 17:30. Tak to je 5:30. Kámo, Hej, kámo, já vezmu si tu aplikaci. Odcházej! Cože? Neodcházej! Neodcházej! Takže ten duch je tady. Duchu, jestli chceš, musíš nám duchu Cože? říct, co chceš. Prosím, řekni nám, co chceš. Napravo od vás. To neřeklo. To je 12. července. Co? Je tma. Červenec. No to bude nahoře. Ne, to je tady nahoře. No a jo, to je tady nahoře. Je tma. Rozhlédněte. Ale to neřekl. Co se... Rozhodně ne. Jo, to řekl. To... Hej, kamo, já prostě nemám jenom... Je tam je... Kam, počkej. Což tohle je nějaký hodnej. Odstranit historii Kámo, slov. kam, počkej. A ty duchové mi jsou můžou komin... A tak ho. A ty duchové mi jsou můžou kam, počkej. Což je nějaký hodnej duch, který se nám snaží říct. A jinak chodíme k tomu baráku. Prostě můžeme mít nějaký následky třeba. Co je nějaký hodnej duch? Ne, hej, hoši. Kámo, já bych šel, že trochu byliš tam. Kam víte, tam jste tady vzadu křížku. No jo. To je vzadu kříž. Takže... Selhání. Kámo,
co rizika? Že když půjdeme prostě... Co je suzán? Co to znamená? Pojď ven. Co na venku? Protože nějaký jelon nebo něco. No, tohle není určitě. Tak se podívej na tyto. A jo. Velký drápy. Co to? Kamu? Ten medvěd. Ne, tady byl kůň. To je kůň. Tady byl kůň, ale tady tohle stop. Kam počkej. Tam jsi ten kůň utíká a co za ním běželo? No nic. No nic, jdi do prstu. Kamu, hej, pojďte víc sem. Pojďte víc k těm helobům. Protože tam by to mohlo být intenzivější. Ale kam je právě ten lidma? Jo, pojďte za nima. Pojďte za nima. Dělej, Michale. Pojďte za nima. Pojď, dělej. Jo. A jsme to nebudeme sami, puši. Pojďte tam. Myslíme, že tam co bude. Jdeme k baráku. Takže viděli. Já budu chodit Michal, když já si Že? Kamu, co když jsme viděli ty stopy, takže ten jelen utíkal. A to druhý byl nějaký jeho nepřítel. Se nechce jít k tomu domu, alebo něco. Mě taky ne jakože moc, ale... Takže aspoň to jsou tady nějaký lidi. Ne, že jsme tady úplně sami. Idiotický. Jo, idiotický. Uka. Idiotický. Ty jsi idiotický. Ale kam my přijdem tomu domu a já hned drhám vole. Jo. Já nechci s nima tam jít. Ale kde je ten bába vlastně? Ještě kousek. Tam vzadu, tam někde kousíme. Je kousíček. A já ho potřebuji natočit na kameru. Nechutný. Kam, vidím to. Už buďte pryč, ale. Ale černou páskou. Tam ta černá páska. To je černá páska. Kam už to úplně rozbitý? Ne, kamoši, ani to ne. Ne, kam pojďte. To není izolepacu, ty gyroku jste černý. Takže tady můžeme chvíli být. Už počkejte, já... Co? Kamu. Já vím, co v tom je. Co v tom je? Kamu. Víš, jak jsem viděl takovou tu věc? Ďábel. Co? To je ďábel? To je ďábel. Kam já ukážu podle co v tom je, počkej. Já tady mám ještě jeden papír, tady. Tady mám ještě jeden. A na tom je, co tam mohlo být. Čekáme to hodně Tam skvělé. podle mě, kamu. Kamu. Tady měl něco černého přes obličej. Tady ten. Tam je peklo. Ale počkej, kamu. Ale tohle vypadá trošku. Počkej. Ďábel. Nechuť běž. Nechuť běž. Kamu, já jsem šel pryč už. Hoši, pojďte opatrně. To nikdo nebolá. Člověk. Kamo, já to mám natočený. Co natočený? Cože? Myslíš, že je zvuk? Je. Kámo, hoši, co to bylo? Víte, no nebyl šáka po sobě. Co to řeklo? Nic. Co tam mám já? Tak pojď. Já jsem šel němu ještě na album. Dějte prostě. Tak jo, Hoši, kámo, už to video má 14 minut. 15. 5 minut to je věc. Ghostové.
Ale to nejde, když jsi to zkoušel, vole. Co? To nešlo. To bylo vlastně obsah rodičů. A nemůžeš ty sám ani V minulosti. A to je pravda. V minulosti jsem tady byl. Co? Vezměte na vědomí. A počkej, tam... Kam to bylo tamhle to? Kam počkej, to bylo zase za stromem. Kam to bylo to samé, co jsem viděl předtím? Kam to bylo tohle? Ne, počkej. Jo, tohle. Kam to bylo tohle? To bylo tohle. To bylo tohle. Kam to bylo tohle? Kam? To bylo zde stop. Hoši, pojďte tam ještě. Stop, bylo ten divná koče. Co je? Kámo. To byl jak dům? A jo. To úplně stavu už teď nemám. V žádném případě tam asi nemáme chodit. Kam nebacha. Kam ten duch je hodnej. Kam on nám říká, že nemáme chodit tam k tomu, ani tam k tomu. Jak je tam ten? No tady to vidíš ty dvakrátky. Oni byli jakože úplně jak z cecha. Chodí tam, jakože nebudeme, když nám to ani vonze. Počkej, a ten duch... jestli jsi tady s náma, a tak nám odpověz na tuhle otázku. Jestli jsi holka nebo kluk. Jestli kluk, řekni ano. Jestli holka, tak ne. Prosím, odpověz. Hoši, pojďte k Kate ještě. Nekam pojďte k tomu majovu. Jak je kulatej. Kam jo? Neslyším tě. Takže on tě vlastně jakoby... Takže on vlastně ví, že mluví, ale neslyší tě. Počkej, jestli, já budu k tomu vyjádřit. Jestli jsi kluk, řekni ano. Jestli je holka, tak ne. Ale prosím, odpověz. Proč jsi tady? Protože... Protože my chcem vlastně vědět, jestli jsi Satan utopil. Kam? A mě to včera napsal Potůček. Satan, utopil. Promiň. Kam je? Řekl promiň. Kámo, já vím, co... Tam zdráme. Ne, hoši, já vím, co. Satan tu věc nějak utopil. Počkej, kámo, řekl to. Ne. Satan utopil. Panenka? Kam? Ta panenka, jak jsi říkal, jak byla přivázána na tom řetězu. Zdráme. Hoši, klid. Kámo, hoši, tak to je... vyplo. To se vybil telefon. Ne. Do prdele. Já nevím teďka kolik je. Já vím, já můžu Já říkat... bych se ale musel vrátit. Proč? Ale já nemůžu. Já nemůžu. Ne. On se mi zase vypl jak idiot, vole. Ty piču, já jsem lekl. Lidi, čekejte, lidi. Viděli jsme něco insane. Nějaký přístel nám tady řekl, že Satan utopil. A potom tam mám takovou panenku, která je panenka, která je obvěšená kolem... Když se mi rodiče vynadají, tak to riskuju. A co? Když to stáhne? Jo. To riskuju. Říkal, že to je pana pičovina, ale... Ty tomu nevěř, a teď si tam bude zdát. Mám 10%. Ok, to v pohodě. Jak se jmenuje? Ghost, Já ti to napíšu. Já ti to napíšu. Ghostu. Tady? To je z kamera, tady to. Jo. Tohle kam? To je nové, vole. To je nové. Nechte, To je nové. To jsem... já jsem stávala Ghostu, Ale tohle je kam nové. tohle. Jo, to je ta věc, která to přehrává. Jo, to je dobré. To je dobré. Tohle, Tam se budeš ptát na nějaký otázky. A on ti a ten duch ti Můžu odpoví. držet já ten telefon, aby se nahoru neposral? Já se neposedu. Prosím. kamo, my jsme... Prosím, já jsem Ne, Kámo, ne. já jsem vůdce, já mám telefon. Tak upíte, vole. Já jsem kameraman. S Filipem jsme založili tyhle prchomáčky, takže... No, ale tak ty vole. Tak kámo, ty jsi tady držel telefon, já jsem nikdy ten svět nevřel. A ty jsi... Kameraman. To je spálené. Ty černota, ty jsi tady někdo na to vysel.
Hoši, kamo, stojí, já jdu sem. Ne, to nejdu. Další. EVP je nové. Co je EVP? Co je EVP? Elektronické hlasové jevy. Ty jsi kokot. Já se posral. Další. Jak se to používá? Paranormální vyšetřovatele... No dobrý, to nemusíme slyšet, volá. Počkej. Jsi skoro tam. Jsi skoro tam. No dobrý, pičo, dej, kam to dělám. Hej. A ty mi přestaň držet ty keuš. Ale kámo, ty utíkáš, vole, já to nevidím. Jo, neutíkej. Nebavovat. Další. Jsi připravený? Ne, asi ne. Četl jsem a uznávám, vyloučil odpovědnost. Pokračovat. Už to funguje. A potom máš MEVP? Modulování režimu EVP. Kámo, tak ty tady máš ještě... A to bude To mluvit? jsou stejné věci. Ne, počkej, on mi tady ukazuje něco tady. No to je, že to... To je kamera. Počkej, tam jsou otočit. No, já nevím, jak to mluví. Dám. Já si vím, počtu to. Já nevím, jak to mluví, ale... Kuse. Teď, Jo, teď to mluví. jestli jsi tady s námi, mluv. Řekni něco do toho zařízení. Jestli jsi naštvaný, řekni ano. Jestli ne, řekni ne. Půjdi na video. A kde je? Tady. To mluví. Jestli jsi tady s námi, mluv. Řekni něco do toho zařízení. Jestli jsi naštvaný, řekni ano. Jestli ne, řekni ne. Ne, my to musíme ještě nechat běžet, ty vole. To mluví. Ne, ale to nemáš dělat. Řekni něco do toho zařízení. To nemáš dělat, ale... To máš na naše... Lepší by bylo, kdyby se stáhnu to kouk z tube. Tam to. vole. No dobrý, jde to. Vy ani nevíte, jak se to používá. Já vím, jak se to používá, ty debil. Takže, no teď dej. Tak dělej. Jestli jsi tu s námi, tak odpověď s tím, jestli do toho tak třeba zakřičíš, nebo tak nějak dále do tady toho přístroje, co drží můj kámoš. Teďka to necháme. Jestli jsi naštvaný, řekni ano. Jestli ne, řekni ne. Přestupně to. Dobrý. Jdem se na to kouknout. Počkej, ne. Ale to nebude mít zvuk. Hoši, tak vám to nic neřekne. Musím do toho lesa. Jestli do toho tak třeba zachytit, nebo tak nějak dále do tady toho přístroje, co drží mi kámoš. Teďka to necháme. Co je? Slyšíš tu ránu? Jo. To bylo možná já. Kam ne, co nebyl to? Jak to víš? Kam to byl jak kdyby nějaký klacek, kdyby ho takhle rozlomil. A tady žádný klacek není. Hoši, pojďte víc. Ne, hej, hoši, pojďte do toho lesa. Víc. No to. Jestli tu s námi, tak odpověď s tím, jestli do toho tak třeba zachytíš, nebo tak nějak dále do tady toho přístroje, co drží mi kámoš. Ty jsi debil. Co jsi to Fakt, ty kokote. Počkej. Musíš držet takhle, ty koko. Debil. Musím slyšet. Jestli jsi tu s námi, tak odpověď s tím, jestli do toho tak třeba zachytíš, nebo tak nějak dále do tady toho přístroje, co drží mi kámoš. Stopni to. Koukej. Slyšel jsi to? Hoši, pojďte víc tam. Pojďte víc, už tady k tomu lesu. Ne, počkej, čekej, nepouštěj to už. Už jsem se vám hádat další. Půjdem k té helobu. To chci ale doposlouchat, vole. Jestli ne, řekni ne. Ne. Ty jsi postikaný. Přestupni to. Já počkej, stopni to. Protože já jsem chtěl jít sem, takže půjdem k tomu Katie helobu. Prostě tady může být možná Katie.
Ne, až uklidí hrobu. On je tady někde. To je někde tady. A kdo mluví, já nemám otázky. To děti. Jo, to je tady. Pozor, to je. Co dělá? Ok, já mám otázky. Jestli jsi tu s námi, jestli tohle je Katie, tak odpověz tím, že buď zakřičíš, anebo něco řekneš do tohohle zařízení. My ti ho nastavíme, ať můžeme, až můžeš mluvit. Jo? Tak děkujeme. Tak. A teďko. Oni tady byli ty psykoti. Já počkej, víš jak to dej? Přehraj to. No. Přehraj to. A dej to. Ale Jestli jsi tu s námi, jestli tohle je Katie, tak odpověz tím, že buď zakřičíš, anebo něco řekneš do tohohle zařízení. My ti ho nastavíme, ať můžeme, až můžeš mluvit. Jo? Tak děkujeme. Pitný děcko. Ty pičo. Ten nikdo nejde, dělej, ten nikdo nejde. Okay. Kde je paní? Já to nemluví snad, ne, ty debile. Má psa. Jestli jsi s námi, tak do tady toho zařízení Tak ti hovno. Počkej. Ten z nosu. Jestli jsi tady, jestli jsi Katie, jestli jsi... Ne, kámo, počkej. Lepší byla prostě ta Ghost tube. To byla asi nejlepší. Ale fakt. Počkej. Jestli tady je duch Katie, tak nám aspoň něco do tady toho zařízení řekni. Jestli něco řekneš, tak my ti aspoň odpovíme. Aspoň nám odpovídej ničím, co udělá nějaký zvuk. Kámo, to nejde. No dobrý, počkej. Počkej.